Přátelé, na začátek bychom chtěli poděkovat našim partnerům Superion Herbs, což je výrobce vysoce kvalitních doplňků stravy. Děkujeme, že nás podporuje. Samozřejmě taky moc děkujeme našemu partnerovi XTB. Dole pod videem máte odkaz, kde můžete začít investovat. A díky Grizzly.cz za nejen skrytou imunitu a sladkou paranoju, za obrovskou podporu, za to, že máme co tady chřoupat. A vzhledem k tomu, že dnes máme díl s hostem, tak nám dovolte krátký reklamní spot. Vzhledem k tomu, že Survivor je o soutěžích, tak jsme si společně s Jabkolevně připravili soutěž i pro vás. Vy vašimi hlasy rozhodnete o tom, který hráč, nejoblíbenější podle vás, získá iPhone 17 Pro Max. Zároveň vámi zvolený nejlepší herní tah a člověk, který ho udělá, získá taktéž iPhone 17 Pro Max. A aby toho nebylo málo, tak člověk, který vytvoří nejlepší reel nebo nějaké memečko a označí popcorntime.cz a Jabkolevně s hashtagem jablečný popcorn, tak získá za nejlepší koláž nebo reel taky iPhone 17 Pro Max. To ale není všechno. Jasně, že to není všechno, protože každý z našich soutěžících dostane ty nejnovější AirPody, ale bude se muset vybrat, jestli se je zaslouží, a nebo je daruje někomu z vás. Děkujeme moc krát Jabkolevně a Adamovi Boríkovi, že nám poskytli tyhle ty úžasné věci pro naše soutěžící a pro vás, a veškeré detaily najdete dole v popisku tohohle videa. Mysleli jsme na všechny z vás. Takže pokud na jabkolevně.cz zadáte slový kód Popcorn 600. získáte 600 korun slevu na nákup na 2000 korun. Dámy a pánové, máme tady naši klasickou rubriku, která se jmenuje Žebráníčko žebrání. Lidi, chtěli jsme vás poprosit, o co je vlastně chcem poprosit, René? No já bych byl rád, aby nám projevili nějakou lásku. Náklonnost. Kdyby nám dali odběr. Nebo nenávist. Ale když nám dáte odběr, like nebo body ze zviditelní na tohle video, tak určitě budeme rádi. Jasně. Aktuálně, upřímně, jsme tady 7 hodinu v kuse. Já tady jsem 7 hodinu, točíme to tady v našem nějakém volném čase. Pokud nejste na Hero, tak nejspíš na to koukáte zadarmo na YouTube, což jsme samozřejmě taky rádi. Pokud byste pro nás mohli něco udělat, ten like, odběr, nás to jako pušne na to dělat ty věci furt dál. A taky nějaký hezký komentář samozřejmě. Díky moc. Ahoj přátelé, vítáme vás u našeho dalšího dílu a dnešním hostem je Wendy. Ahoj kluci. Ahoj. Čau, vítej. No, já jsem ráda, že jste mě pozvali, děkuju. To je jasný, my jsme se na tebe moc těšili. Ale já vím. Nachystali jsme tady pro tebe pár imunit na stůl. Děkuju, ale jsou jenom 3, sorry, to neberu, fakt. Nestačí. Málo. Do prčic. Máš hezký tričko. Děkuju. Řekneš nám k němu nějaký story? Jakmile jsem přijela domů, řekla jsem si, že jestli se tím sama nebudu bavit, tak to bude zlý, tak jsem se nechala udělat pár triček. Mám ještě 3D tiskárna na imunitu jen za 199, dovezeme i na ostrov. Já se zeptám na začátek jenom, co se ti stalo s rukou? To je z ostrova, nebo to už je tady po ostrovní záležitost? To je předostrovní záležitost. Dokonce. Nebudete tomu věřit. Jako já jsem v říjnu bourala na skútru a jak jsem spadla, tak ten prst udělal takhle. Tak jsem jela na rentgen, nic to neukázalo. Jako vykloubený úplně, jo? Jo. A teď já a oni, nechte to tak být, to prostě, tam nic není. Tak jsem to nechala a ono to tak zvláštně jako se zapouzdřilo, nebo nevím. Pak přišel Survivor, tak jsem si řekla, co no, tak prostě. No a přijela jsem a doktor mi řekl, že mám takhle, že nemám vazy, že se mi utrhly. Takže mám normálně operaci sešitých vazů. Počkej, a to se necítila při něčem na tom ostrově, při soubojích nebo takových věcech? No, když jsem nesla takovou, pamatujete si na souboj, kdy jsme nesli dominové kostky? Trochu jo. Jo, ty velký. Tak ta malá vendulka v mé hlavě hodně nadávala. Bolelo to. To bylo, já jsem ji nemohla chytnout a tam jsem to jediné cítila. Ale jinak ne, jinak to nějak jako šlo. Fakt jako v pohodě. Bylo to jako, cítila jsem to, ale nebylo to nic jako tak strašného a Včera jsi přišla skoro o druhou ruku, jsi říkala, viď? Včera ano, na natáčení mi spadla konzerva, ale tady hlavně mám jízvu ze Survivoru a to mi spadla klec na ruku. Jak jsme nesli Matěje, jestli si pamatujete, tak my jsme brali takový ty spod té klece, co to bylo, nějaký trámy? Takový trámky, no, dřevěný. A já zrovna šla pro ten trám a oni to pustili a přejeli mi přes to.
To dá se říct, že máš hodně vzpomínek. Jo, no. A pak mám akorát, jsem měla sedřiny, doteďka to možná tam je trošku jizvička z té přetahovaný, jak jsme ramenama šli, já jsem byla s Denisou a musela jsem jí zhodit do vody. Jasně, tak to taky, to jsme měli úplně odřený. A jinak nic. Ty jsi tam říkala, že vy jako... Jinak spoustu smutku. Ty jsi tam říkala, že vy jako hrdinové jste se sotva doplazili do toho sloučení a budete rádi, když vám zbydou obě dvě ruce i obě dvě nohy. A vypadá to, že to jako... A já... Ty kdyby ses tam doplazila, tak vlastně ti nezbydou ani ty ruce, ani ty nohy. Já nevím, já jsem si vytáhla černýho Petra prostě, jako, co mám dělat? No, Kluci. Jako i přes všechny tvoje zranění, jakoby mě zajímá, to jsi vytáhla, jo? K tomu se dostaneme, to si myslím, že bude hodně důležitý jakoby pár dnešního toho. Ale co mě zaujalo jakoby vnitřně, ty jsi říkala, že to bylo nejlepší rozhodnutí v tom životě do Survivoru. Jo. A mohla bys jakoby popsat z jakého důvodu? Já si moc dobře pamatuju, když jsem tady u vás byla předtím, byla tady Kundosaki, vy jste tady myslím nebyli kluci, Já jsem byl pryč, on byl Peřimově, no. Jo. Ale to zase chápu. Jo, ono do Peřimova si jezdí na dovolenou je skvělý. Ještě je most. Tak, most na Peřimov. Ne, miluju Peřimov, sorry lidi. Já taky nemiluju most. Ne, ale každopádně, když jsem tady byla, tak jsem říkala, co si od toho, jako co to očekávám a že chci nějaký restart jako do života nebo nějaký takový jako takový bod, který jako udělá nějaký změny, nějaký, ani ne tak změny, ale jak to mám vysvětlit? Nový začátek. Taký impuls. Jo, asi takhle. No a to se přesně stalo, takže to mi to jako přineslo a proto si myslím, že to bylo nejlepší rozhodnutí. Já jsem už potřebovala vypadnout. Fakt, jako můj život furt jel, pořád prostě hrozně moc práce, nic jsem neuměla odmítnout. Myslela jsem, že když odmítnu něco, tak budu líná, nebo si někdo řekne, že prostě já nevím co. Takže najednou se to změnilo. Najednou jsem přijela, někdo mi volal, to bylo strašně vtipný, volali mi z jednoho dabingu, kde to prostě mě to jako neposunuje ani nějak jako pracovně a finančně už to vůbec za nic nestojí, ale je to prostě kšeft a já nevím, jo, znáte to, kšeft Můj je kšeft. manažer říká, kšeft je svatý. Přesně tak, jo. Ale najednou, víš, jsem si uvědomila na tom ostrově, jak je ten čas drahej a teď mi zavolali, no už jsi zpátky, tak kdy tohle a já už vlastně jako nepřijdu. Jsem si uvědomila, už prostě ne a mám proto svůj důvod a vlastně se na mě nemůžete zlobit, no. Takže dalo by se říct, že na tom ostrově jsi taky jako by přerovnala ty priority a víš, kam teďka jako líp investovat ten čas. Jo, přesně tak, no. Jako nevím to úplně, ještě na to jako člověk přichází, to je strašně brzo. No jasně, ale hlavně, jakoby ono se to hrozně dobře přemýšlí, když ti vezmou tu krabičku, kterou furt všichni máme v ruce a je prostě zlo všech. A najednou... Jako cigára, veď myslíš? OK. Tak to má Denny. Takže jo. No a teď prostě najednou bez toho se fakt úplně se jinak ta mysl otevře a jinak člověk přemýšlí, no. No já to určitě potvrzuju, jako bez toho telefonu tam to přemýšlení i vlastně ty konverzace a vůbec to žití je vlastně o tolik čistější, že je vlastně hrozně krásný. Je teda třeba něco i, co si odnáší z toho ostrova jako nějakou takovou, nebo je tam něco, o čem jsi třeba říkala, že přijedeš a budeš to plnit, protože vždycky i já, i René, i vlastně skoro všichni, se kterými jsme se bavili, tak každý tam měl vždycky něco, že si říkal, až se vrátím, tak udělám tohle a budu to dělat úplně jinak. Jo, tak já jsem měla to, že budu víc s rodinou a že budu víc jezdit za rodinou na Moravu a byla jsem tam jednou zatím. A to seš 2, 3, jsi nějakou dobu doma. No jasně. Prostě. A prostě to nejde, jako vždycky do toho ne něco vleze, ale ta práce je taková, že já mám vždycky třeba den a půl volná, tak jako úplně to jako nevychází, jak jsem si představovala, takže to zatím na tom jako pracuju, ale pak jsem přesně, čas budu víc věnovat jako sama sobě, budu prostě víc manželka, já jsem 3 dny úplně vařila z radosti a 4. den už... Nechci být manželka. Objednej něco. Chci rozvod. To jsem si uvědomila. Takže, no, takže jako, tak jo, mám to taky, jakože, ale je to práce. Ta praxe je pak těžší. Je těžší, no. Jo, určitě. To vidíme u nás vlastně po tom roce, že vlastně někdo
změnil ty priority, něco uspořádal v tom životě jinak, někdo třeba vůbec nic a jako je to různý. Víš, co je strašně těžký? Nevím, jestli jste to měli. Náraz na realitu tvých nejbližších, toho, že já jsem přijela a teď to bude takhle. Já budu tohle, budu a teď oni seděli, prostě jako můj manžel, teď jeho děti a no, ale my jsme byli tady a my nemáme tuhle změnu. U nás je to pořád jako a já, vlastně jo, vy jste to neprožili prostě. Tak to je těžký, no, potom to nějakým způsobem jako skloubit. Je to tak. Ty jsi ještě říkala o tom, že budeš lepší manželka a tak, nebo lepší manželka, že budeš víc manželka, promiň. Víc manželka a to naráží na ty destičky, které jsem nám tady chtěla před natáčením ukázat. Já jsem vám přinesla destičky, které jsem si tam psala. Psali jste si destičky? No, takže tohle je kalendář kluci, stejný. Jako tady. Já jsem nadepsala pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Hezky. A přijde Jura. Nemáš tam sobotu a neděli a já. Jo, aha, tady je i víkend. Já úplně jsem zapomněla, že tam je víkend, že? Pracovní týden, no. S někomu musela uříznout kousek, kde spál. No mě spíš zajímá, kdybys nám mohla přečíst něco z té tabulky, co je pro tebe jako takového třeba signifikantního. Ale to je fakt jako 1:1 prostě. Fráze jenom. Že YouTube štítky na hesla, to jsem měla promluvu s Ikim, aby mi poradil něco k podcastu, jakým způsobem dělat věci, tak jsme seděli, tak jsem si to napsala. Ale mám tady třeba jídlo bez mobilu, jako abychom jedli a fakt ten telefon u sebe jako neměli. Daří se? Takže to se jako to se nějak jako daří. Že chci jezdit se psem na kole. Se psem? A to je skvělý. Ale už jsem, už proto něco dělám. Nemůžu teď jezdit, takže super. Mám tady třeba nehroď. To je úplně pro mě jako, tohle třeba nehroď jsem si vzpomněla, nebo napsala jsem to po souboji, kdy jsme házeli šipky. Kde byla aukce. Aukce, jasně. A já tu šipku a já jeb s tím do toho. Já jak jsem nervózní, jak do něčeho jdu a teď hrozně chceš, no tak to že? A já jsem to prostě dal ty země a tehdy mi ten Ondra říká, Wendy, uklidni se a já vím, prostě, já vím. Jo, to je to stejný jako najednou aukce, je tam telefon a já neznám číslo nazpaměť. Wendy, v klidu, my ho máme. Se asi jak zajistí. Teď já na lidi prostě, já nevím, komu volat, máma nebo manžel a oni co? Prostě úplně, tak nehroď. Ale počkejte, co já jsem tady měla být? Především manželka a pod tím ložnice, nové věci. Tak asi víš, co pro tebe znamená být manželkou, já nevím. Jako, že šlo o nový polštáře, nebo ale to šlo? Kluci, já fakt koupila nový polštáře a já jsem si představila. Já chci mít ložnici takovou, že když tam přijdeš, tak to bude jako v tom hotelu. Velký polštář, malý polštář, nejmenší polštář, jo, a takhle to máme. Labuť z ručníků třeba. To ještě neumím. To se můžu naučit, jo, to umí. No. A každé ráno teď nadávám, do prdele, musím všechno stlát. No a jenom jakoby, co to pro tebe znamená jako definice, protože když slyším jako být lepší manželkou, ložnice, nové věci, tak co to pro tebe znamená být lepší manželkou? Jo, to je to, co jsem si tam uvědomila, že já opravdu hrozně moc času. Ale vy to dokážete pochopit, jak ti tam ty myšlenky jedou, jako jo. U kalendu, jakože si dáme pivko. Jo, no, tak. Tak to jsme měli to, že více času trávit fakt jako s rodinou a tohle samozřejmě s manželem, že já mám jako tak tolerantního muže, že vlastně já jenom přijdu a řeknu, dneska nejsem doma, jdu tam. A on jo, v pohodě. A já se tím tak na mě koukat. Ne, pojď, protože posloucháme. Vítejte na sezení u Wendy. Tak, takže prostě jako tohle jsem si uvědomila, že nezneužívat tolerance druhých. No to je zajímavý, to je super, ale. Takže prostě více mě trávit víc času s tím mužem. Jo, ale třeba se ho i víc ptát, jako co děláš ty. Já hodně mluvím, jako mně to došlo, že hodně mluví o sobě, jako víš. Aha. No. Takže ta komunikace prostě. Komunikace, no. Takže. To je hezký. No hele, jaký byl, co tam je? Lepší dobře vykrást, než špatně vymyslet, Jura. To je super, ne? To je skvělý. Dobře vykrást. Jak jsi vnímala ten vlastně, ty jsi tady mluvila o nějaký tý rozdílnosti prostě tady toho normálního světa, nebo takového toho běžného světa, versus toho Survivoru. Jaký pro tebe byly třeba ty první dny? Jak jsi to jako, víš, najednou teda stavíme přístřešek, spíme venku,
tady máme prostě nějaký příděl té rýže. Jaký to pro tebe bylo ty první momenty? No tohle mě vůbec nevadilo, ten nekomfort byl úplně v pohodě a myslím si, že je to proto, že jsem věděla, že to má jakoby konec. Víš, že kdybych ztroskotala na ostrově, tak je to blbý, nevíš, kde tě někdo najde. Jestli vůbec? Jestli vůbec mě by určitě nehledal. Jako, přečte si komentáře od lidí na moje videa a nikdo by. Ale ne, dělám si srandu, my bychom jeli. Možná by tě někdo uslyšel. Nechci se... Má to takový významný... Tady nemáte jenom megafon, ne, máme Wendy. Šedom, jak se směješ. Ale hezky samozřejmě, to je jenom hezky. Ne, to je dobrý, samozřejmě. Já to vím, teď já chápu. Bílý prsten, chleb, máslo. Ale... No, ale co se ptal, jo, takže ten nekomfort mi nevadil, mě vlastně vadilo, nebo já jsem se přistihla samu sebe, že neumím být sama sebou. Já jsem hodně extrovertní, jsem taková jako spontánní, dělám srandu, ráda se směju a najednou mi to nešlo. Tam? Čím to bylo? No já na tom začátku jsem byla taková, hodně jsem se rozkoukávala a zjistila jsem, že už tam jsou lidi, kteří jsou extrovertní a já jsem je nedokázala, byl to třeba Trabo a tím nechci nikoho jako, doufám, že to nebude myšleno, že bych tady někoho pomlouvala, dávám jenom prostě příklad. Jasně, v pohodě. Že Trabo byl, tu energii. byl hodně takovej tohle a já jsem najednou už zjistila, že tak tohle místo už je obsazený. Takže nedokážu tady teď najednou jako... Že tu energii nepřekonám teďka v ten moment. Přesně tak, jo. A byla jsem si nejistá, protože když někam jedeš s lidma, kteří jsou hrozně fajn a jakože byli fajn, tak co chceš? Kamarádit se s něma a chceš být jejich kamarád. A já jsem najednou si říkala, no ale tady to tak úplně není. Já jim budu lhát a oni mě asi taky budou jednou lhát. Takže co s tím budu dělat? A hrozně jsem to jako v sobě řešila, že vlastně už to, že se s nima chci hrozně moc bavit, je vlastně jako lež, protože jednou prostě v té hře asi nebudu úplně s nima kamarádka. A tohle mě dělalo hrozný problém. Jo. No a měla si, to se hodně řeší, měla si chuť vyhrát? Chtěla si vyhrát celou tu hru? Vůbec. No, což je chyba, proto jsem tady teď. Proto jsem tady s těma 3 sáčkama a jako tohle. Já jsem... No to je to, no, jakože, ale jako ani na vteřinu. No a vlastně na základě tady té myšlenky, že jsi vlastně to nechtěla vyhrát, myslíš, že jsi to sloučení zasloužila, protože ty jsi tam v posledním díle měla takový jako proslov, že vlastně jsou lidi, kteří si to tady zaslouží víc a zaslouží míň, tak jestli máš pocit, že jsi zasloužila to sloučení, když jsi to nechtěla vyhrát. Tak já si myslím, že bych to zasloužila, že jsem byla opravdu loajální a určitě bych tam přivedla třeba do finále někoho, kdo by si to fakt podle mě zasloužil. Jo, takhle to myslíš, že vlastně ta tvoje role byla být ten sidekick, ten parťák někomu, kdo si to zaslouží. Jo, já jsem třeba byla se Sárou a to teda je mimo kamery a já říkám, kdo by to tak mohl být Sáry, teď když ta Betty vypadla, tak já jsem prostě to přála Betty, hrozně moc. A teď teda můžu Sáry říct, že OK, když smáznem to, co bylo, jako protože jsme tam o tom hezky popovídali, tak dovedu si představit tebe a Sára. Wendy, a co ty jako? Ty vůbec nemyslíš na sebe a já. Aha, no vidíš, to mě vůbec nenapadlo. No ale situace, mě napadá. Když si představím, že tam jste teda ten, nevím kolikátej den, ale jste třeba už v té top 3, řeknu, jo, ty tam seš, je tam Sára a je tam Standa, to máme trošku jakoby takový rozptýlený, jo. A v té top 3, myslíš, že bys fakt jako si říkala Sáry, teď to bude tvoje, já to pustím, něco, teď jsem tě tady dostala. A nebo by se tam probudila ta Wendy, ta hráčka, a řekla by si, já jsem tak strašně moc blízko tomu, že můžu vyhrát taky, že to vlastně chci dokázat. Tak to bych zabojovala. To jako jo, já to spíš myslím tak, že kdyby ve sloučení člověk už byl v té porotě a vlastně měl možnost ovlivnit tady tyhle věci, jasně, že jo, tak okay. Jako by s někým jako šel, ale kdybych se opravdu dostala takhle daleko, tak to bych asi, nebo ne asi, určitě bych jako bojovala za sebe. Tohle už si myslím, že jo. Kdyby si chtěla vyhrát. Já si pamatuju, ty jsi tady byla a říkala, že nechceš hrát vůbec sociální hru, ale že chceš jakoby, že jsi velice soutěživá a se těšíš na ty výzvy, že jo, sportovní. Jo. A mě zajímá, jestli to uvědomění toho, že vlastně nechci být vítězka, nemám chuť po výhře, přišlo jakoby až postupně tím, že jsi byla třeba utlačená nějakýma těma jinýma osobnostma, anebo to bylo od začátku, že hele, já tady prostě
jako nechci to vyhrát od začátku, nebo to přišlo až jako tím, že jsi viděla ty silnější hráče v vozovkách kolem sebe? Ne, to asi zní fakt blbě, ale mě to vůbec nenapadlo, jako já jsem tam jela pro úplně jiný věci, nebo jako s nějakou vidinou něčeho, jako mnohem víc hlubšího, než to, že vyhraju 2,5 mega a auto, jako je to hezký, ale mimo jiné všimli jste si, že když všichni přijeli z ostrova, tak Johanka Slovenka prodává auto na Instagramu, dávala auta a já, Johanko, není to příliš nápadné. Já nevím, jak to dopadlo, asi nikdo neví, jak to dopadlo, ale říkala jsem si, jako prodávat auto po té, co přijedeš z ostrova. Dobrý herníka. To je docela no nic, ale zpátky. Je to vtipný. Takže tím to nechci nějak schazovat, ale jakoby nenapadlo mě to. A v tu chvíli, kdy jsem přijela, tak já jsem přesně tady úplně, jsem sportovně, prostě to dám všecko. Viděli jste ten cast, jako všechno mladí lidi, úplně prostě namakaní. Jako mladí, ty jsi furt jako mladá. Ale jo, ale tam jsem si vůbec nepřipadala. Vůbec. Jako... To proti Evičce, který je 20 nebo 19. My jsme o tom mluvili, že vlastně nejstarší tam byl Adam. No a po něm já. Ten měl 39, ne? No a já 38. No a vlastně, že to je hrozně hustý, že? No. Že vlastně do 40níci evidentně už nemají šanci. Jako no. Ale rok neměli určitě. Takže přišlo a tak oni se tam bavili, víš, jako prostě Vivian vždycky, aké spoty máte nejradši jako v Prahe a já to spot. Jak to myslíte ty spoty? Jako, co to... Přišla jsi generačně taková oddělená. Jako někdy fakt jo. To je crash. Jako oproti Evičce chápu. Tak to je hustý. Crash. Tak je to 18 let oproti Evičce. Evičce je 20, 31, ne? Víš co, a jako rozumím těm lidem. Ne, my jsme si jako rozuměli to, jo, ale tak přišlo někdy nějaký slovíčko, jako který jsem nevěděla, ale to je úplně jedno. Říkali mi tam mamacita, já jsem se tak o ně starala, dělala jsem masážky a tohle. A pak už jsem hrála hru, kdy já jsem opravdu byla taková, že mě nikdo nějak, já jsem tak se všema. Tak pak už jsem najela i na tu hru, kdy jako, a jak se to dělá? A fakt, jo? Že jsi se našla to svoje místo. Vy jste dobří děcka, jako. že vy to takhle jako. Jo, takže byla fakt ta mamacita prostě. Jo, a na to jsem si najela, že prostě já vlastně nic moc nevím a že všichni jsou jako tady. A viděla jsi někdy předtím nějakou sérii úplně kompletně od A po Z? Jo, neviděla. Ani tu nejlepší, tu předchozí? Tam jsem dělala asi 7 dílů. Dobře. Takže jsi tam jela, no tak to je zajímavý. Prostě pro ten experience, no. A ty jsi teda mluvila o tom, že jsi přijela pro něco hlubšího. Odvezla jsi to? Jo? To mi přijde, že vlastně je hezký, jak o tom mluvíš, že jsi tam našla tohle, protože ne každý to má, si myslím. A my třeba to máme dost, tady tu hlubší stránku po tom příjezdu. Určitě, no. Se nám hodně změnili životy a hodně jsme si tam na něco přišli a bylo to pro nás ta změna veliká, jako až rituální. A někdo to třeba nemá vůbec. A mně to přijde hrozně hezký, protože si myslím, že tohle tam mají jako hodně citliví lidi. No. Děkuju. Mě zajímá, co se týče té hry, jako takové, tak když na to podíváš, čeká, jak se díváš vlastně zpětně na ty situace a přijde ti, že jsi byla třeba hodně zmanipulovaná tou Johankou, nebo vůbec? Ne, ježiši, to si nemyslím. Takhle, přišly ty 2 holky. Napadá mě spoustu v tu chvíli, když jsem je viděla, co jsem si myslela. A co jsi myslela, to řekni. Jste za čůzy, tady. Ještě se ani neznala. Ne. A to ty jsi ani nevěděla v tom moment, že už tam byli, ne? To ti někdo musel říct? No jasně. No, to hned tam jako zašumělo, jako jo. A berte mě prosím vás s rezervou, jasně, jo, prostě fakt, jako jo. Bavíme se o hře, já miluji tady tenhle ten humor, my ale taky. OK. Ona ta hranice z těch nadávek už je posunutá hodně nahoře, takže můžeš říct prakticky cokoliv. Jo. Nikomu nic nevadí. No, ale přišly ty 2, teď jako, že už tam byly. Já si myslím, že to Ondra neřekl. Hned když tam přišli, tak on je podle mě takhle představil. On je tituloval těma jejich úspěchama v těch daných sériích. Přesně tak, no, takže přišli. Okay. V tu chvíli, kdy přišli a šla k nám Johanka, jsem věděla, že se nám to strašně hodí, protože tam začala hodně jet mužská aliance v čele s Bárou, nebo v čele, prostě byla s nima Bára. A Bára jsem věděla, že ta nepůjde k nám, ta nepůjde k holkám, jo. Stran toho, že je ženská aliance, tak já jsem s ním nebyla úplně jako v pohodě, ale já jsem tak opravdu, já jsem se bavila se všema a jenom jsem tak jako poslouchala, co kdo, ale byla mi hrozně sympatická Betty. Jako opravdu strašně. Betty bohužel měla nevýhodu se Sárou, že byly dvojička, která se od sebe nehla.
Což jsem věděla, že to nesmím dopustit, abych chodila s někým ve dvojičkách a ve trojičkách. Prostě protože já sama to nemám ráda. Když jsou takový ty dvojičky, no tak co chceš? Jako vždycky chceš rozstřelit, že? Prostě, ať je to kdekoliv. Jako, ale... No nic, ale takže byli hodně na sebe navázaný, takže jsem věděla, že když s nima budu chtít hrát, no tak prostě jsem s nima. Nicméně hrozně chtěli hrát teda s Johankou. Johanka díky Johance šla pryč. Bára, pak ten Ondra. No a přišla ta kmenovka, kde řekl Ondra, někoho můžete dát do vedlejšího kmene. A my jsme byli domluveni, že půjde Jirka. A teď já jsem vstala, viděli jste to? No jasně. Jako bylo to tam, já jsem to neviděla ten díl. Jo, jako jestli jsme viděli, že jsi vstala. No, ne, jestli tam bylo řečeno, že jsem řekla něco Nelči do Kimu a tak. Ty tak to si takhle myslím, úplně přímo. No tam podle mě nebylo totiž. No vy jste se nějak zhloukli k sobě, že jo, v tu chvíli a nešlo úplně vidět podle mě, kdo co říká. Takže já vám jenom řeknu. V tu chvíli jsem se podívala na Johanku a ona Lukáš. Podívala jsem se na Jirka. Ona Jirka, já Jirka, jo. Podívala jsem se na Lukyho a Luky. Johanka, jo. Sedla jsem si, vedle mě Nelča a Doky. A teď já prostě, už jsem na tím uvažovala 2 dny. 2 dny, vždycky, když jsme jeli ze souboju, říkám, tyjo, tady přijde někdo, kdo je 40 kroků před náma prostě a ještě přijde na náš ostrov. To je můj ostrov a já jsem tady těž bola. A já, no tak ona zná každý kout, jako. To je hledač imunity, prostě víš co, jak mají lidi ten hledáček na takový ty kovový věci, tak já bych mohla chodit s Johankou. Tak. Takže říkám, OK, tak nic, tak je třeba jako, já jsem mi nechtěla dát domů, ale ve chvíli, kdy řekl, že to je jenom výměna, tak jsem říkala, OK, tak oni už se postarají u parouchu. A Nelča na mě, tak co? A já, Johanka, ono fakt, a já, A Doky, co? Johanka. Takže šla Johanka a já jsem si myslela, že to jako vyřeší. Blbé bylo, že se pak k nám vrátila. Tak v tu chvíli já, A to taky třeba nebylo v té televizi vůbec. Že my jsme spolu měli rozhovor a já jsem jí řekla, co fakt jsem si myslela. Říkám, hele, byla jsi tady prostě už předtím, 40 kroků přede mnou, nemyslím, že je to úplně v pohodě, už jsi tady byla, blá, blá, blá. Bereš mi chuť jako hrát v tom smyslu, že nemám jakoby nešanci. Já jsem neměla ani motivaci něco vymýšlet, protože ona vždycky přišla s něčím tak jako revolučním, že já vůbec jako jsem říkala tohle, jo, ať s něčím přijde Johanka, prostě to. Takže tím asi vznikl jako bere ten vítr z plachet. Pocit. Hrozně bych chtěla, abychom to všichni zahráli poprvé bez tady těch jako věcí. Já bych i ty potraviny ráda našla sama poprvé. Ne, že někdo přijde a řekne, tohle jsme sbírali v naší té, jo, a tohle taky můžeš sbírat a můžeme to dělat. Já si ještě vzala tu zkušenost. A my, hej, to je přece jako, já si to chci najít. A tím pádem najednou pro mě Johanka byla guru. Navíc přišla v těchto plavkách. Jako já tam přijedu, říkají mi mama síta a přijde holka, víš co, která má a já, tak jako super, ne, teď to zase jako, ale opravdu, jako v tu chvíli, já jsem se cítila úplně, kdyby mě zašlapali. Já jsem chtěl říct jenom, že je to vlastně, kdybys psala test s tahákem, že jo, jakmile se koukáš do toho taháku, tak už přestaneš přemýšlet takovým mozkem, takže tam ti přijel takový tahák vlastně na všechny věci v Survivoru a ty už koukáš do toho taháku a vlastně tě to nutilo už. Víš, že prostě s tahákem už nepřemýšlíš. No jasně. To rozumím, no. To musí být i vlastně takový smutný, že jako dokážu si představit, jak ti to bere tu radost z těch věcí. No a najednou to bylo takový, tak máme tady vedoucí, která nám jakoby řekne ale Johanka je super, my spolu fajně vycházíme, teď mluvím fakt jako o té hře, že na tom ostrově to najednou jako... Řešíme čistě hru, takže v pohodě. Jo, dobrý, tak to pro mě bylo prostě takhle, no. Je pravda, že když jako se něco vymyslelo, řekli jsme si, tak museli jsme to zahrát, museli jsme... okecat ty věci, říct to, lhát a tady tyhle ty, takže jako jo, ale nevím, no. No, já musím říct, že pro mě jako diváka vypadá právě naopak hodně, že jsi byla vedle té Johanky a že jsi vlastně dělala to, co ona chtěla. Jo. Že jsi byla v té alianci a spousta těch věcí, i co tam říkáš, říkám, to asi jde od Johanky, nebo jak bys popsala vlastně pak tu vaši jako herní dynamiku, bylo to tak, jako měla jsi tam vůbec nějaký slovo v tom, co se bude dít, nebo to by fakt bylo, že jako Johanka nám říká, co máme dělat a my doufáme, že přežijeme do sloučení? No, asi upřímně,
Já si pamatuju, jak jsme byli na jedné kmenovce, to tam ještě byla Betty a vlastně viděla jsem, jak Johanka něco ukazuje na Kristýnu a pak jsem vlastně říkala Betty, hele, ona jí něco ukazovala, to je nějaký tohle a Betty mi říká, hele, nech už toho, prostě věříme jí, jako jo, fakt prostě hrajeme s Johankou, jo. Takže já jsem to brala, že to, co prostě vymyslí, jo, fakt jsem nic vlastně nevymyslela, no. Že jsi šla jakoby za tou Betty a ta byla ta jakože, jo, Betty věřím, Betty mi je sympatická a jestli Betty věří Johance, tak budeme teda takhle spolu. Jako napadlo mě to jednou a to ve chvíli, kdy přišli padouši. Protože když přišli padouši Iky, Janči a Žovka, tak mě napadlo, že to byl ten moment, kdy se dalo vlastně najednou to obrátit opravdu proti té Johance. A dalo se to prostě udělat, říkala jsem si, sejít se s nima a říct, hele, dneska je to takhle, vypadne prostě Iky, my jsme se takhle domluvili, ale jestli to nechcete, tak pojďte udělat tohle. A to by bylo velmi zajímavý. to by bylo zajímavý, no. Akorát prostě na tom ostrově, jak to tam jako je, tak nějak jsem se jako netroufla jsem si. Mě strašně bavilo, jak jsi se bavila s tou Žofí, už si viděli, že a ty, tak good luck. No vlastně to jeden z dalších momentů, kdy se ukázalo, že ty vlastně neumíš moc lhát a nejde ti to. A bylo to takový jako, že jsi ani netvářila, že vlastně ty Žofy dáváš nějakou naději, že to bylo spíš takový jako, no všichni víme, že jdeš, tak. Jo, fakt. No, jako, že si to jako nechtěla si něčem zastírat a teď vlastně i u toho Lukyho, ty interakci po tom dnešním díle mi přišlo, že jako Luky tam trošku prosí, jestli by to nemůže být nějak jinak a tam bylo vidět, že to bude hrozně nepříjemný vlastně, že jako hele Luky, prostě jdeš ty a už to je hotový, jakoby, tak a já už to chci mít z krku. Že ani jako žádná snaha takový jako mu lhát a podobně, že vlastně, jak sama říkala, no, že ti to nebylo příjemný moc. No, mně už to tam asi jako nebylo příjemný. Ta přetvářka, že ti to moc jako nechutnalo. No. Mně vlastně už to, že jsme u padouchů, ale pořád fungujeme jako dva kmeny, jako bylo, už tak je to schizofrenní hra, jako jo, čím míň nás bylo, tím víc, to bylo zvláštní, čím míň nás bylo, tím míň jsem si pamatovala, co děláme vlastně, jako jo. Takže já jdu za ním. Co, s kým tohle, jak to je, co mám říct. A jako už to bylo hrozně náročný si vymýšlet ty věci, zvlášť, když jsme byli v jednom kmeni, kde už jako jsem viděla, jak už vznikají ty dvojičky, trojičky, který vlastně, i když byli rozdělení, tak stejně pořád nějakým způsobem participovali a těšili se třeba, jak spolu budou v tom sloučení. Takže najednou jsem vlastně se tam jako trošku jsem se ztrácela vlastně. A ty jsi tam měla vlastně někoho, na koho se stěšila do těch padouchů? Že by si říkala, tyjo, tak s ním vlastně se ani moc třeba neznám, chtěla bych si s ním pokecat nebo navázat nějakou hru. Jo, tak to byl Oťas. Jo? S Oťasem jsme třeba můj poslední den jsme měli super rozhovor, my jsme tam si pokecali, bohužel neohře. Možná kdyby... ne, tam asi nešlo moc co udělat zrovna. Jako, hele, šlo udělat, ale jako fakt tam ti chybí, jako já nevím, kolik mozku. Ale a myslíš jako si, ty v tu chvíli, já to nemám vysvětlit. Ty jsi nevypadla tak, že bys udělala nějakou herní chybu, že jo? No, já jsem vlastně nepřesvědčila nikoho, aby za mě hrál, ale já jsem nevěděla, že tam je imunit prostě, že tam jsou ty imunity. Já jsem si myslela, že jenom Johy má tu svoji skrytou a celou dobu tam jsme řešili všichni, jestli jí dá Lukymu nebo ne. A já jsem byla přesvědčená, že jí nedá Lukymu, takže já jsem... proti tomu i bojovala. No, já když jsem šla na rozhovor s Lukym, tak já jsem byla už jako, já jsem na něj trošku byla naštvaná vlastně. Už i za tu Betty to ve mně pořád jako bylo. Před celou dobu chtěli tu Johanku, najednou dají pryč Betty, byl to asi dobrý herní tah, ale mě to prostě štvalo a prostě mě to štvalo, že mu to zase takhle projde, protože souboj o imunitu, který jsme prostě jeli, tak tam prostě s tím lanem jako bojoval, tak jsme byli z toho takový zholka, říkají do prčic, jako tam nás hrozně zabrzdil a zase jako to prohráváme, tak se to tak nějak celý... Myslíš, že to bylo i tím, že vlastně už ho chtěla ven, že jsi tam hledala ty důvody, proč ho psát, aby jsi to obhájila sama před sebou, protože mi přijde, že často to tak i je, že člověk to tak má, že prostě chci ho ven a tak hledám vlastně ty špatné stránky, proč. Ale mně se líbí, že jsi tam jako dala jako jediná, podle mě za celou dobu jsi tam prohlídla jednu věc a to, že Luky je fakt hrozně mazaný a
a že si na takového toho, jakože Lukínka nic, jakože to... Jako chudáčka, ty řekl, že jsi hraje chudáčka. Že si hraje na chudáčka a to vlastně to je jeho velká herní strategie. A já jsem ho tak brala, já jsem si říkala, to je ten malý bráška, který prostě tady budem. A to je to, co vlastně mě, jo, to je dobře to, že to říkáš, to je jedna z věcí, která mě naštvala, když jsem šla na ten rozhovor s ním, že vlastně on moc dobře ví, jako jo. A vlastně ani by mě nezachránil, prostě já jsem mu řekla, jestli teda když bych byla s ním a jestli teda on mě nějakým způsobem jako zachrání, no ne, jako. Jo, tak je to blbost, aby za mě dal imunitu, já to vím, tak ale... Tak proti sebe jako otevřenou válku, už to prostě od té doby, co vyhodili tu Betty s tím standou. No a ty nevíš, kdo měl prsty v tom zahrání Johy imunity za Vivian? Já si myslím, že Oťas. Tak to jsme taky prokoukli docela dobře. Jsme to právě dneska řešili, že v tom díle to úplně není vidět, ale vlastně ono to vypadá trošku jak její myšlenkový pochod a její tah, ale asi Oťas, no, to vypadalo. Mě zajímá, nevím, jak to působilo. Když jako říkáš nehroď, chci něco říct? Jo, já ještě k tomu jenom, jo. To je totiž to, že my jsme se s Oťasem strašně fajn bavili ten den, vlastně té kmenovky a asi jsem nepostřehla, že třeba šel jako lobovat za Vivian, jo, ale tím, že jsem věděla, že kluci pořád půjde Johy Vivian, já jsem se cítila jako neohrožená vlastně v tu chvíli. To je jedna věc, ale druhá věc je, že já jsem potkala Kiki a Kiki mi řekla, Vendulko, já budu mluvit s Johy a já chci, aby tu imunitu dala tobě. Okay. A já, to ti strašně děkuju, jako ne, ty jsi mi hrozně přirostla k srdci. A když jsme se bavili ještě nějak den předtím, tak já mám mikinu, jsem tam měla s těma pejskama a ona vlastně ty jsi mi úplně přirostla k srdci, protože já jsem měla Yorkshireka a jsem smutná z toho, že prostě jako už není, ale jak ty taky seš s těma pejskama, tak já jsem úplně jako hrozně bych s tebou chtěla jako hrát a přirostla jsi mi k srdci, lidsky. Takže my jsme si takhle jako, jsem si myslela, že jsme si sedli. Myslíš, že to bylo jako součástí hry? Já anebo osobní? Nemyslím. Jako myslím si, že to bylo osobní. Jo? Myslím si, že tohle do takové míry si nejsem jistá, jestli by tohle jako zahrála. Nemyslím si to. To je zajímavé. Já si myslím, že jo. Jako myslím si, že ty lidi tam hrajou na spoustu tady těch věcí. Podle mě částečně určitě. Ale tak i tak. Mohlo to být jako oboje vlastně. To je jedno, ale každopádně řekla, že z Johy bude mluvit a já jsem to už pustila tím pádem, což byla chyba. Já jsem měla zajít za Johy a taky s ním pokecat. Což je ale další věc. A to je přesně to. O Johy jsme tam nemluvili úplně, Bůh ví jak jako v pozitivech, protože spousta lidí na ní, jo, na to její chování něco. A pak se stalo u Ohně to, jak měl s ní otevřený rozhovor, Jura především. Ano. A já jsem najednou, jako já jsem byla na straně Jury, já jsem ho chápala a tím pádem jsem nebyla jako schopná najednou jako... Že ty osobní věci tě nepouštěly jakoby hrát stejně jak s tím Lukem, že to vyřadil. Hele, mě už jsem byla fakt unavená. Najednou teď půjdu za Johy a budu teď na ní jako Johy, zahraješ to za mě. Mně ti snad přijde vyřazení lepší, než prostě žít s tím, že jsem byla prostě, že jsem šla s prosíkem za někým. Zajímavý. Ačkoliv jako na něj mám nějaký svůj názor. Takže vlastně ty osobní věci nedokázaly tu hru, že jo? Nedokázala tu hru postavit na ty osobní věci. No. To z tebe dělá trošku horšího hráče, ale o to lepšího člověka. Ale proto jsem tady, jako víš, proto jsem jako nedošla dál, což mi samozřejmě mrzelo. A ta jediná věc, která mě jako blikala celou dobu, co už jsem jako doma, kurník, já měla zajít za tou Johy jako a možná by to bylo to. To říkal ale... Iky říkal stejnou věc, jako že ty osobní věci v podstatě, že měl se bavit víc s těma lidma. Jo. Mě zajímá možná osobní roviny, když říkáš to nehroď, a jak jsi potom koukala na ty díly a viděla jsi třeba, jak jsi byla u toho duelu taková, že si tam povídala tohle. Jaký to bylo koukat na sebe ve třetí osobě v těchto situacích? Hrozný. Jako já jsem se viděla a já jsem věděla, co tam dělám. Já jsem jako i přišla do toho a říkám, holky, já budu za úplnýho blázna. Já jsem tam povídala, smála jsem se, tancovala jsem si, zpívala jsem si. A oni, no tak Wendy, tak to seš ty a já, jo, jako je to můj prostředek, jako nějakého to, ale do prčíc, jako vidí to všichni, to je jako úskalý reality show, že se odkopeš, jako naprosto. A já vám řeknu, jako proč jsem byla nervózní. Já jsem byla strašně nervózní já jsem byla hrozně nervózní. Jo. Za prvé, mise, skládačka, už jenom skládačka, já jsem v životě nesložila ani nic.
Ani prádlo pořádně nesloužím, ale jakoby hodně lidí mi říkalo, zkoušela jsi skládačky předtím, musíš zkusit skládačky, jako jo, a já letěla v tom letadle a říkám, ty vogo, tak já jsem neměla ani jednu skládačku, to jsem prostě, a teď najednou přišlo tohle. A mně bylo jasný, že síla nebo rozum, tak já i říkala tomu, tak, že bych si dala sílu a Maty ne, ta herečka, ty rozum. A teď tam ta skládačka a já dobře, tak jdeme na to, takže jsem byla jako nervózní. A teď jsem viděla, jak tam lítá s kelímkem, který protýká. Tak ano, tak jestli já to nesložím, tak já budu za úplnýho protože já na to teď mám 3 hodiny a já to prostě musím dát. Takže já úplně, takže pojď Wendy, jako jo. A když už jsem se blížila ke konci, pro mě to bylo, jak kdyby prostě otvírali obálku a Oscara získává. Jako víš, já jsem v tu chvíli byla strašně šťastná. Jsi tam čelila tomu největšímu strašáku a vlastně to překonala. Jo, to je hezký, takže jakoby, já vím, že to bylo směšný, že to bylo strašně pro lidi, že bych měla k psychoterapeutovi nebo prostě co tam psali za různé věci, ale... Já si myslím, že málo kdo si dokáže představit, jaký to je stres a jaký to jsou fakt nervy. Jo, no. Jako stát tam a mít takhle zodpovědnou věc před sebou a ještě v těch podmínkách. Takže jako z naší strany pochopení. Hele, Pepa si tam dělal beatbox, zpíval. Každý má prostě něco, co ho třeba uklidňuje, nebo co ho dostává do nějaký jako nižší polohy, nebo do nějaký frekvence té soustředěnosti třeba větší. Jo, to je strašně zvláštní, že mý nejbližší, nebo co mě znají jako lidi, tak mi říkají, my jsme brečeli s tebou, my jsme úplně plakali, jak jsme viděli, jak ty se snažíš. Víš? A to jsou lidi, co mě znají. A pak jako druhá sorta, která jako to vezme jako jinak, ale to je úplně jedno. No jasně. Prostě složila se. Právě. Hele, na konci dne to bylo nejdůležitější, že jsi to vyhrála, že jo? Tím, že jsi třeba měla nějaké ty nervy a ten stres, vnímáš, že díky tomu, co jsi tam zažila, jsi teďka klidnější? Nebo máš pocit, že by vlastně ta situace by byla úplně stejná, když by se dostala před takovou vyhrocenou věc? No to nevím, ty jo. nebo možná to může nějak fungovat se sebedůvěrou. Hele, já mám jako dost sebedůvěry, já jako nejsem nějak, že bych byla... Spíše jsem se poprvé dostala do situace, kdy mi došlo, že je tady prostě 20 kamer a že to jako uvidí opravdu jako všichni. A to je taky věc, kterou jsem od začátku taky musela se nějak s tím srovnat. Jak jsem říkala, že jsem nedokázala být svá, jako úplně, tak i to, že najednou tam přijdou ty kamery, jsou tam ty kamery a teď jako se s tím musíš nějak jako srovnat. Že tě pořád sleduje. Víš co, což paradoxně, lidi řeknou, jsi herečka, ne? No OK, ale když jdu na plac, to nejsem já. Já tam jdu za roli, to je super prostě. Ale hlavně ukazuješ to, co ty chceš, že jo? No. Jako máš prostě to máš to pod kontrolou. A střihá se a všechno, prostě řešíš to i ty. Jakoby. Přesně, jo. A tady najednou jako vstaneš, kamera, víš, ty se probudíš a tady čočka prostě. Nevíš, jestli tam bude záběr, když se převlíkáš, nevíš nic, že jo? To je jako... Musíš se smířit s tím, že tam může být všechno. Tam může být všechno, no. Je to strašný. Teď, když si úplně na to, no, je to strašný. No, ale herně zase, té Johance si 100% věřila, jakoby v těch věcech, co ti říkala, že tě nezradí a bylo to i napojení na té lidské rovině, že jste si ji rozuměli, třeba říkali si nějaké niterné věci, protože třeba Betty říkala, že byli hodně napojený prostě i takhle lidsky, hodně blízko, tak jak jsi to měla ty s tou Johankou, že jste byli prostě takhle silná, jako řekněme aliance, že jste jí vůbec, jako tam nebyla ani možnost, že vy byste jí podrazili, mi přišlo. No nebyla, no, tak my jsme si tak jako, já nevím, řekli jsme si nějaký věci, které jako platily, když jsme si je řekli a já jsem neměla důvod jako z toho nějakým způsobem odcházet z toho plánu, ačkoliv mě to napadlo a napadlo mě to několikrát. I teď, kdy vlastně jsme se bavili s tím Jirkou a já nevím, jestli v tom díle je i rozhovor s Jurou, ale Jura mi vlastně řekl taky, ať herně něco jako udělám a já říkám, mě to napadlo. Když jsme jeli z té individuálky, já půjdu s klukama do Johanky, OK, ale jako proč vlastně? Jestli on získá Jura skutečně imunitu, jak říká, jestli Luky skutečně získá imunitu, jak říkáte, tak hlasy pro něj půjdou pryč a oni si vyhlasují se Standou prostě Johanku a tím pádem já nemusím být ten terč pro ní do případného duelu třeba, jako jo, že stejně tak dopadne. No ale já chci, abys udělala tenhle herní krok. A já jsem mu říkala, ale já už jsem ho udělala na začátku. Já jsem tu Johanku napsala a šla pryč. Teď už prostě je nás 5 a on pořád herní kroky. A já už jsem pak říkala, Juro, nezlob se na mě. Jako já mám 5. kmenovku za sebou a furt tady jsem. Luky nebo Juro?
Juro. My jsme se bavili s Jurou potom i jako, jo. A já říkám, já mám 5. kmenovku za sebou a furt jsem tady, tak asi to není náhoda, ne? Asi jsem musela něco jako pro to udělat. A cítila se jakoby na okraji té ženské aliance, že kdyby měla některá z vás 4 jako jít, že to budeš ty? Myslím, ne, vůbec. Ne? Vůbec. Já jsem byla přesvědčená, že kdyby, tak půjde Vivi. Já jsem viděla, že Johanka byla terč, ale Vivi byla ta, která několikrát jsme se na něčem domluvili a najednou se šlo na kmenovku a Vivi měla takový... Zmatky prostě. Když si praskne prostě vodu, tak on si mě vezme. Já půjdem, já nechcem do duela, já nechcem, jako tohle. A my klid, jako buď v klidu. Jako, to je nepříjemný teda, to bude tohle. A teď to najednou musíš to takhle hrát, prostě jsme si to řekli. Mm-hmm. Nebo, a to taky vůbec nebylo v televizi, kdy vlastně my jsme jeli na vyhlasování Standy. Jo, bylo to, kdy Standa byl a bohužel se teda prásknul tu vodu. Bohužel. No to jste... Pro tvoji hru jo, no. Pro nás diváky bohu dík. To byl fakt moment jako dobrý. To jenom odbočím, ale on si prásk vodu a teď. A teď jsem si chytla ten talisman, co jsem měla a teď já se jedu takové afirmace. Vše v tvém světě je v pořádku, Wendy, vše v tvém světě je v pořádku, seš milující a milovaná. A dívala jsem se na toho Standu a pořád říkám, když se budeš na něj moc dívat, možná si všimne očního kontaktu a vybere si tě. Tak se na něj zase tak moc nedívat. Když se na něj nebudeš dívat, zase si řekne, že jim jako opovrhuješ a vezme si tě. Tak jsem se zase a furt jsem měla. To je skvělý, ty hlasy v hlavě. Já to znám, jako na té kmenovce. Je to crazy. Vyšlo, super, afirmace jedou. A mně se líbilo tvoje motto, který jsi řekla, že všechno nakonec skončí dobře a pokud to neskončí dobře, tak to není konec. Jo. To se mi moc líbí, tenhle ten citát. To je moje životní motto, tady tohleto, no. Ale promiň, ještě jenom, ať se vrátím k tomu Standovi. Jeli jsme teda na toho Standu a sehráli jsme to tak, že Neřekl to někdo z Beatles, tohleto? Kdo to je? Nevím. Já jsem to určitě někde viděla napsaný a líbilo se mi to a vzala jsem si to za svý. Ale už je to strašně dlouho, co jako mám tady tohle. Dobře. Určitě to není moje motto, které jsem vymyslela. Jo. Tohle já netvrdím. Ale je to motto, kterým se Wendy řídí. Jo, pohodě, mě to jenom nějak, nevím, nemusí být. Jo. Možná z té soboty Yellow Submarine, jak jsme si pouštěli. To jo, možná jsi to spojil. Warm-up party. No. Jo. A teď my jsme tam jeli a bylo to vymyšlený tak, že vlastně Betty se moc nebaví s Vivien. Řekli jsme si, že to bude takový, že musíme udělat před klukama, že jako se naše ženská aliance trošku rozhádala. Takže Vivien s Betty se jako moc spolu nebaví. Takže byli na sebe takový jako u ohně takové jako nevrlé, odměřené. Jo, někdy jako Betty řekla, hej Vivi, už prosím tě, už mám tě fakt dost, už jako neto. Super jsme to sehráli. Fakt si asi myslím, že si Standa myslel, že to tam nějak hapruje. My jsme pak s Betty mu šli říct, hele, bude to tak a tak, protože Johanka to dá Vivien. Takže můžeme jít proti Johance, kluci teda OK, ačkoliv Luky pak říkal, že to prej jako hned věděl od začátku, ale kdo to ví? Taky může každý říct, že? No, nicméně jeli jsme na ten, vyhlasovali jsme ho a najednou jsme vyšli ven a Vivi s Betty a už začali. No a já jsem pak šla právě za Vivi a říkám, hej, sorry holka, ale to nejde prostě. Musíš to dohrát do konce. Jestliže my tady všechny hrajeme, že vy dvě jste se rozhádali a ono to potom jako skončí a ty najednou přepneš, no tak jasně jsme to hráli a my všechny tady jsme prostě za úplné trubky. Takže ještě jako... víc podporuje tu nevraživost Standa Vivi, která tam pak vznikla. Jo, přesně, jo, takže pak mu to jako bylo jasný a ještě to vyhrál. Takže říkám, tak tím tuplem prostě jsme měli vymyslet prostě něco, takže tak no. Ale myslím si, že u Vivi zahrály hodně ty berličky z Parouchu, který ona už měla jako, protože u Parouchu jako začala, no. No, na tom teď má jako zajímavou takovou tu vazbu, že se tak odpojuje od té Johanky a přijdeme, že zase víc připojuje k těm padouchům. Mě by zajímalo, když vy jste vlastně přišli k ním na ten ostrov, jak moc byla znát jako ta dynamika té hry, to se trošku nastínila, ale jak prostě to najednou začalo jako štěbetat a všichni se jako rozletěli ven a každý zkoušel získat nějaký nový vztahy a takovýhle. Jestli to tam bylo vlastně cítit. Jako a jsi to tak vnímala? No já jsem to vnímala hodně, pro mě to nebylo moc příjemné, protože najednou se ocitneš po, já nevím kolika dnech, 50 nebo kolik jsme tam šli jako v úplně novém prostředí.
A teď vidíš, že přesně, někteří se najednou přesně Vivi. Jdu k tobě, jdu si lehnout k tobě, najednou už jako tohle, jo. Johanka, Kiki, že prostě čauko, tohle, už spolu, prostě tohle. Fajn. Teď nedokázala jsem úplně se přetvařovat, že najednou teď zase bude Jura nebo Matěj, protože já nevím dneska proč, ale já jsem tam Matěj už jako nemohla, jako už delší dobu prostě, jo. Nevím. Takže najednou jsem se ocitla taková Alenka v říši divu, jako jo, že najednou jako Jsi moc neměla za kým, víte? Co jako tady. Ta paranoja tam asi jako taky začne fungovat, ne, že najednou ty všichni, se kterými asi hrála, tak najednou tam jsou s těma dalšíma lidma. A ty si říkáš, sakra, co se tady děje? No, přesně tak. Možná jako mě tak napadá, jak jsi říkala, že jsi měla hodně problém v začátku najít si tu svoji pozici a tu roli, než jsi jako pak akceptovala tu roli té Mama City a toho starání. Takže možná, kdybys ještě měla den, dva, že by si našla roli i v tomhle novém uskupení. Víš nějakou, že vlastně ve chvíli, kdy si to spojilo, tak trošku přišla o tu svoji roli. Jestli to nebylo náhodou tím, že vlastně tam se o ně stará ten Janko, že jo, o všechny. A teď jako... Může být, no. Protože taky si říkám, že vlastně s kým bys to tam dokázala vymyslet potom, jako víš, to spojení, že každý, přijde mi, že nevím, Luky a Standa, jasně, Jura, Matěj teďka, jim to tam přišlo, ta Vivien prostě s tou Johankou zas k těm holkám víc, tohle a teď ty s kým bys tam jako mohl, s tou Sárou, nebo já nevím, jaký jste měli vztahy vlastně se Sárou. Já jsem se se Sárou bavila jako ohledně aukce a toho, co se stalo s Betty, protože vlastně jsme od té doby neměli šanci se o tom jako pobavit a vlastně si mi řekla, že jako OK, jenom ať ví, že prostě pro mě to nebylo v pohodě, že jako pro mě hrozně klesla tady tímhletím a jenom chci, aby to věděla, že jsem to řekla i nahlas a že jako mě to mrzí, ale že ať už na to zapomenem, jenom prostě ať víš, že jsem jako tohle řekla. Připomněla, abyste to ne. zapomněli. Ale jenom jako prostě jsem chtěla... vyříkat si ty věci. No jasně, tak protože potom jako přijde někdo, víš, co by o tobě ale Wendy říkala prostě. Takže jsem chtěla, aby to bylo mezi náma čistý a že víme, že to tohle. A ona jako, a to bylo právě to, kdy jsme se bavili, no a co kdyby, i ty můžeš vyhrát Wendy, no. Ale taky jsem moc Sáru jako nevzala, protože taky jsem nevěděla, s kým pořádně hraje. Já vlastně, když tak o tom se bavíme, tak já jsem to asi fakt nějak pustila. Už nějakým způsobem. No mě Promiňte. nevím proč, jako, ale... To je v pohodě si to jako přiznat. Mně to už najednou přišlo hrozně všechno nějak... Jdeš od znova, jak kdyby. Já už jsem na to neměla jako novej kemp, opravdu zase noví lidi. Možná ti to dalo všechno, co už mělo dát. Je to možný. Já už jsem prostě... Jako musela by si svou novou. Ale to je pravda. To je pravda, protože já jsem si taky říkala, co budu dělat, já už jsem to dopsala. No, mě ještě zajímá vlastně v tom, té tvé roli, což je teda zajímavé, jako že fakt každý člověk si hledá tu důležitost, řešili jsme to se spoustu lidí, tam hledali tu svoji roli, Ondra podle mě nám to i říkal, že jo, a tak když se Standa začal hádat s Vivien, tak jaká byla ta tvoje role, jako když jsi byla ta maminka, tak uklidňovala pak ty děti, jako který si tam spolu pohádali, nebo jak jsi to prožívala, tuhletu situaci? Mně bylo hrozně vlastně tak nějak... Myslíš to s tím jídlem, jak šel, jídlem, jo, no. Takže mě naštvalo, že šel takhle o Katě hledat imunitu, zase na ostrově mě to naštvalo. Tady, když se na to dívám, tak do prčic co to měl dělat, jako dobře udělal. Já jsem tam taky šla, ale já jsem... Tam se totiž řeklo, že se Standa bude hlídat. Což mi teď přijde strašně vtipný, protože Luky, tak já ho jdu hlídat. Ještě si vzal takový klacek a šel. A já v tu chvíli tam stála toho ohně a říkala jsem si, co asi udělá, když jako... že? No, na něj. Přesně. A já jsem si říkala, co tak asi Luky udělá, když Standa najde tu imunitu, jako vyrazí mu to z ruky, tou holí nebo ho seřeže. Jako co tam udělá, víš, jako co my jsme si fakt mysleli. A mi to tak na chvilku napadlo, říkám, ale věřím Lukymu, fakt jsem mu strašně věřila, jo. A tam se to zlomilo, že když najednou to tam řekl, že spolu ty krabice snědli a tohle. Tam tě zradil. Už to chápu, ta zášť proti Lukymu. No jasně. Mně taky teďka před chvilkou došlo, že vlastně... To, že nám řekl, že ho jde hlídat, že nám bude říkat, když něco. Pak jsme se vyměnili, já jsem tam šla taky. A pak právě Vivien mu šla říct, ty jako nebudeš jíst a tohle. Tak samozřejmě, řekli jsme si s holkama ohně, tak to je fakt super. On jako tady nepřijde tohle, takže jsem s nima byla, ale to, že za ním zajde a řekne mu ty jako, mně to přišlo prostě jako moc, nebo já nevím, jak vám to přišlo, ale jako co, že nešel s náma vařit, jako. No jasně, my s tím souhlasíme. No, tak si šel prostě hledat jako já bych taky hledal imunitu. No. Já bych nedělal nic jiného. No. Do té doby, než bych ji našel, bych nepřišel do toho kempu.
A my jsme tak byli přesvědčeni, že prostě jako o tom našem plánu, že jsme úplně... Zamkli jste si to úplně do hlavy a říkali jste si, takhle to teď musí být prostě. A já tam prošla každý kout, já jsem fakt jako tam taky chodila a hledala, ale prostě nenašla jsem to, jako jo. Ale vlastně já jsem to hledala a měla jsem v hlavě to přesvědčení, že ale nám to stejně vyjde tady ten plán. Jo. Ale kdyby náhodou, tak ji radši mám. No tak jasně. No jasně. No. No jasně. A ještě se vsadím, že by to dopadlo tak, že by to dostala Johanka, že by to dala, víš co? A to jsi totiž potom říkala, že tě hodně zklamalo, že když jsi dozvěděla, že tam byly i luky, takže že tě prostě, kdyby tě polili, já nevím. No mě to strašně zklamalo. No. Já jsem byla úplně jako zase ta plačka, ale já jsem prostě emotivní člověk a nebudu se stydět za to, že prostě se rozbrečím. Přijde něco hezkýho, já brečím, přijde něco hnusného, já brečím. Prostě jsem hrozně emotivní člověk. Máš tam jo? super výrazy, tam máš vždycky, jako, to je skvělý, to jako... Tohle mi přijde super a nerad bych, aby ta aukce skrz jako vlastně Betty a Sáru zastínilo tvoji obrovskou výhru v aukci, která se taky týká obrovských emocí i u nás tady. No jasně, jo. Jako kluci. Brečeli s tebou. Já to mám jako na Instači za špendle, no. Musela jsem to tam dát, mě to hrozně potěšilo, protože za mě jste týpci, kteří fakt to dělají skvěle, jako jo, myslím tím tenhle podcast, prostě jak to prožíváte, ale jste prostě fakt chlapi, jestli mi rozumíte, jo, fakt chlapi, prostě super. A teď najednou vás vidět jako při tomhle, tak jsem měla pocit, že najednou jste součástí toho se mnou a já jsem byla úplně... No vlastně Dany má dost stejnou zkušenost jako ty. Já jsem volal minulý rok. On volal minulý rok, vyhrál mobil a i pro mě tehdy to bylo hodně emotivní, takže vlastně my jsme úplně chápali, co to pro tebe znamená a ještě vlastně tím, jak ty jsi jako expresivní a nebojíš se vyjádřit ty emoce, což mi přijde vlastně, že je super a určitě by to, je to krásný a mělo by to tak být a ještě když jsi herečka, jako, tak evidentně to prostě tomu dáš ještě pořádně na prdel těm výrazům a díky tomu my jsme to mohli prožívat jako s tebou. A bylo to fakt jako kouzelný moment. Je to nádherný, je to fakt jako strašně krásná věc a vím, jak jsem se cítil v ten moment já, jak moc mě to nakoplo, co to se mnou udělalo, jako do těch dalších dní. Já jsem si před tou aukcí říkal, nechci vyhrát telefonát, protože by mě to tady možná tak maximálně rozložilo a to je jediné, co by to se mnou udělalo. Pak telefon, já rovnou break, pak přesně úplně stejným telefonem jsme volali, úplně stejným, já jsem poznal ten obal od toho telefonu, že to byl úplně jedný stejný telefon, který já jsem držel rok před tebou a když jsem si to celý představil, strašně nádherný moment, strašně krásný moment. Že jo. Popiš nám ho, no. Tyjo, jako já jsem tam teda, byla ta aukce, strašně pršelo kluci a furt se proměňovalo počasí, takže to hrozně trvalo a ona byla celkově hrozně dlouhá, už jako celkem únavná a teď přicházely další věci a já už jsem fakt začala přihazovat, protože už jako lidi přestávali mít peníze a mě vůbec nenapadlo, že tam něco takového bude. Asi protože jsem neviděla žádnou sérii. Takže já prostě, no. Nicméně, řekli jsme si takové pravidlo, že nebudeme přehazovat ve vlastním kmeni. Jo, takže když někdo, no chápete, když někdo jako dá nejvíc, tak nebudeme ho jako to. A ty už byly poslední věci a já jsem hned dala na začátku nějakou částku, myslím, že 600 nebo něco a teď Luky, fakt to chceš? A já jo, fakt jo. A stalo se to a prostě šla jsem tam. A teď jako všichni, utopenci, a jsem říkala, že moje nejoblíbenější jídlo jsou utopenci, tak říkám fakt. A teď ten Ondra jako otevřel a já jsem úplně zůstala konsternovaná. Ty jsi vůbec nemohla chápat teda, o co jde, ne? Ne. No, jasně. A já, proč to není 17 pro Max? On je kolem mě, Co to je? Teď se tady budu dělat s touhle cihlou na ostrově, jako... 13, jste se zbláznili. To se nekousnu a to už nakouslí je. Takže, ne, teď tak o to a já. A teď jsem se otočila na ten kmen a já jsem byla úplně zblblá a já. Manžel nebo maminka? A oni koukali. Protože já jsem si v tu chvíli řekla, tak od manžela už mám dopis, tak teď, aby i maminka věděla, že jsem v pohodě. Mně vůbec nedošlo, že si řeknou, že si volali. Že? Já prostě víš najednou, jako budu volat jenom s jedním a druhý už se to nedozví. No úplně zblblá jako v tu chvíli. Oni samozřejmě mají, oni to číslo, který ti jako vytočí, takže najednou vytáčíme teď ještě prostě ten Ondra a já jsem úplně takhle to držela a začalo pršet, tak já takhle, protože jsem si myslela, že ten déšť to jako rozmočí přesně. To ale cihla by vydržela. Ne, jak úplně přemýšlí člověk fakt jako jinak, no. No a teď teď to začalo, že? No a teď
prostě psycho. A teď tam jako je ten člověk, prostě ten tvůj nejbližší. A já jsem věděla, že to nemůžeš probrečet, hej, máš 2 minuty, prostě musíš to, a už jsem se potom jako, co jsi v pořádku, tohle. Teď mi říkal, jako kolik je stupňů u nás, takže 2 minuty jsou moc, už jsme neměli o čem. Ne, ale jako bylo to skvělý, pak jsem hrozně objala Ondru a skvělý bylo, že vlastně jsem viděla, že 2 minuty tam naskočily a já už budu muset asi končit, Ondro, už 2, jako a Ondra hlavně. Dobrý. Začal odpočítávat. Yes. Takže jako hrozně hezký. A pak jsem vlastně byla hrozně mile překvapená, že vlastně všichni mi říkali, že jsou strašně rádi, že jsem to vyhrála já. Že úplně, někteří, já bych to probrečel, já bych to nedal, druzí, já bych si to neužil jako ty. Prostě pro tebe to bylo, že byli hrozně rádi a mám pocit, že to se mnou opravdu v tu chvíli jako prožívali. Že hra šla v tuhle chvíli stranou a že si to prožili. Nevím, jak jsi to měl ty. Úplně jednakojedný. Já bych slyšela špendlík spadnout. Od všech, od celého štábu prostě všichni najednou stichlo, zastavil se čas a byl jenom tenhle telefon. Jako mě se i teďka derou slzy do očí, protože když si na to vzpomenu a přesně jako pro mě nejemotivnější moment, jako nejen Survivoru, ale pro mě doteď to je rezonující vzpomínka, o který já si myslím, jako že mě jako hodně formovala, že v ten moment, kdy jsem si uvědomil, že tady v tom životě si fakt opravdu můžeme jako s těma nejbližšíma třeba zavolat kdykoliv chceme a kolikrát to třeba neděláme, že, nebo odmítnem ten hovor, protože zrovna tady řeším s někým nějakou jako banalitu, blbost. A jak moc důležitá věc tohle pro mě byla slyšet ten jako nejhezčí hlas v mém životě, tak mě to úplně rozšvihalo. Jo. I teď vlastně jakože to pro mě, no, jako vlastně hrozně nádherný moment. To je krásný. A já úplně, no tak jestli bude skládat, tak to neuslyší, že? Protože má ty sluchátka vždycky na uši. Opět mi nedošlo, že asi to s ním někdo dovlouval z produkce. Víš, úplně. Prostě... Přemýšlíš jinak, no. Jo, určitě, no. A tak pro tebe to bylo asi takový hezký, že jsem koukal, že jsi tam hodně psala spoustu nějakých rodinných věcí a o té lásce a o tom, jako, že bys měla častěji říkat lidem, že je miluješ a podobně. A tak teď se ti vlastně, že mám pocit, že vždycky ti ten ostrov, ten Survivor dá to, co tam hledáš. A upřímně, já bych tam potřebovala poslat. Teď ty lidi jako svoje bych potřebovala taky poslat. Aby pochopili. Protože pojďme si říct na rovinu, jako není to úplně třešnička jako vrátit se. Ty opravdu máš jako ty věci nějakým způsobem jako úplně jinak přeskládaný a pro ně je to najednou ta skládačka, jako, aby to nějak kéž by si to taky mohli prožít. Takže prosím vás, příští rok párový Survivor. Já jedu s Leškem. Hej, ale nás soutěžit? Promiň, to by bylo super, podle mě. No my jsme totiž řešili ten hovor, jo? A kluci neměli tu zkušenost osobní, kdy ty jsi říkal, že doma děláš téměř všechno, že jsi prostě, že ho nepustíš ničemu, protože ty to uděláš stejně líp. Že miluješ tu domácnost. A jo, miluješ tu domácnost a já jsem říkal, že ty vole, ty zvedneš ten telefon, Lešek se ti ptal, Vendy, prosím tě, kde je doma cukr? Já nevím. A naš tak řekl ti, kolik je stupňů, tak to nebylo zase tak daleko, no. Ale ne, zvládlo to tady jako v pohodě, no, ale jo, já jsem taková, že on vždycky říká, prosím tě, já to udělám, jo. Říkám, uděláš to teď? Protože já to udělám hned. Dobře, Vendy, v klidu. Takže. A mě ještě zajímá, když jsme zase u toho Standy, tak jak jak on vyhrál tu imunitu proti Betty, že jo? A ty jsi mu řekla, měl by se zachovat jako chlap, odejít se ctí, sundat tu individuálku a nasadit někomu jinému. Tak jak se ti na tohle třeba koukala na ten moment? Já říkám tady, dívky od Bobří řeky, vzniká nová knížka, protože já najednou, pojďme, ten správňák, víš, který prostě, pojďme za všechny. A tak když jsem to viděla, říkám, opět, jako, co jsi asi myslela. V tu chvíli jsem si říkala, že to bude to, jako, čím ho nahlodám. Nevěděla jsem už čím jiným, tohle mě napadlo. Vy jste se tak jako upevnili v těch názorech v té ženské alianci, že jste věřili jenom ty jedný svý jako pravdě, ne? To vypadá. Jo. V tu chvíli se byl jako urputný. A myslím, že to bylo právě jako... Já totiž si nemůžu pomoct, ale ta Johanka je fakt jako skvělá hráčka a manipulátorka a hraje to skvěle. Jestli to fakt jako by bylo jako její, nebo jestli jste tomu všichni jako tak přispívali, nebo ta dynamika v té ženské alianci by mě hrozně zajímala, jako jakou roli tam hrála Betty pořádně, jakou roli tam hrála Johanka, Vivien a ty, jako jestli to dokážeš nějak popsat.
kdo rozdával karty, kdo co vymýšlel, kdo si koho bral na rozhovory, jestli si vzpomeneš. Jsem přesvědčená o tom, že jestli mi někdo zase řekne, že je úplně jedno, jestli tam ten člověk je poprvý nebo po šestý, protože prostě vždycky přece jako bojuje na novo s novými lidmi, tak to je blbost. Je to prostě blbost. Je to jako kdybych poprvé jela na olympiádu v hokeji a těšila se a najednou se vedle se podívala a tam byl Jágr. Jo? Jo, a teď najednou jako ten ti bude už... říkat, tam ty šatny, Přesně. hele, jako Tamhle je branka, tamhle si soupeřů. načepuj vodu, A tamhle tak to jonťák. jako je. A vůbec to nemyslím zlé, ale už jenom v tom, jakým způsobem věděla, jak se pohybovat třeba v rámci rozhovoru. Jak si ty lidi brát, jak na tajňáka to dělat, jak prostě jako my stojíme v lese a najednou přichází Johanka úplně od moře, jako tam klestím se, jako mě to vůbec jako, aby ji nikdo neviděl, jo. Teď jako tyhle ty kroky, jako prostě byla opravdu napřed. Zkušenosti prostě jakoby neodrbeš. No, dalo by se říct. ale jakoby ona za to nemůže, jako víš co, prostě no tak jako... Prostě to ví. Prostě to už ví, uznala, no. jo, byla tam, ale takže za mě rozhodně tím tahounem byla Johanka na 1000%, protože to, že přišla s tím, že já tady tuhle svoji individuální imunitu dám Vivien a zahraju si tady tu svoji, nebo falešnou skrytou imunitu schováme v lese, teď já do teďka nevím proč. Jako teď ta žovka by vypadla tak či tak, tak se jenom udělalo to, pojďme jí ještě strapnit. No, na mě to taky tak trochu působí. Jako víš, jako proč vlastně, jo? Hustý, jak velký strůjce to byl, jako vlastně. No, ale jako tam v tu chvíli jsme měli pocit, nebo já, že tyjo, jako to je dobrý vlastně, jako a pojďme to trošku jako rozhrát jako jinak. Já jsem jí fakt věřila v tom, že ona ví, co dělá. Jo. Ale A ono prostě- vlastně, když tam někdo jiný má tu iniciativu a vlastně zahrnuje to i tebe a řekne ti, hele, vlastně my se o tebe postaráme, dovedeme tě za tu ruku někam, tak vlastně si říkáš, proč bych měl přebírat ty otěže, když se mi docela dobře jede. Jo, No jako, jasně, ale hlavně jako ty přebereš otěže a teď jako co? Můžeš věřit těm dalším, že jí to neřeknou a nebudou najednou, ty budeš strašně lehkej terč potom. Jo. Ty, ale já to To byl úplně- pohodlný jo. vlastně docela, viď? Tam No. jako jet s nima v tom vagónu. Já tě úplně chápu, protože den, když jsme byli na tom ostrově, tak on byl průvodce náš v podstatě, protože tam byl. A taky, my jsme si zkusili kokos, ale v hlavě máš stejně, že takový to, tak my to párkrát zkusíme, on nám stejně řekne, jak se to dělá správně, že jo. No, Takže potom víš, že se vším jdeš, hele, tak a jak jste to rozdělávali vy ten oheň a že jo, prostě se vším vlastně nakonec počítáš, že on to vymyslí, což chápu vlastně úplně jako teďka Vlastně, perfektně. jak dokud jsi to ti popsal. máma natírá rohlík paštikou, tak se ho nenatřeš sám, že jo? tak no. No. Až teprve, když vyletíš z toho hnízdečka a seš tam No třeba žervéčka, nemusí to být nutně jo, paštika, nemusí, že jo? nemusí, No, ne, jasně. nemusí, promiň. Dobrý, Nebo jasně, jakýkoliv no. sýr, jako Tak, mazaný. Jakýkoliv kuřecí sýr, no. Ne, to je fakt, že vlastně, no, dokud tě nevyhodí z toho hnízda, tak jsou to. Já jsem rád, že to říkáš takhle jakoby otevřeně vlastně a i s tím nadhledem, Jo. že sama to tak jako vidíš, že kolikrát jste si mysleli, i jako, že ta Johanka prostě, že vnímáš, že fakt byla to vůdkyně, no. jo, takže za mě, když to vezmu jakoby úplně jako od začátku, chtěla jsem jí dát pryč, dala jsem jí k padouchům, ona se vrátila, tím pádem potřeba jsem získat její důvěru zpátky, moje aliance s ní chtěla hrát. Věděla jsem, že někde bude šance, jenomže bohužel jednu kmenovku za druhou jsme prohrávali a najednou už ty šance ubývaly, zvlášť když najednou vytasila, prostě tam vyhrála individuálku, tam měla skrytou imunitu, tak najednou už nebyly ty páky, prostě jako nebyla ta cesta. Ale nebudu tvrdit, že jsem se jí jako nechtěla zbavit a že jsem byla jako, jo, já jsem to fakt měla jako v merku, ale pak Nebyla už příležitost, nebyla jako. příležitost. Jako. No, vzhledem k tvým velkým momentům, tak jedním z nich je pro mě určitě i odměna, na který jsi byla, což není moc vlastně společný, že před tím sloučením jsou odměny tohohle typu zážitkovýho, že to je jako ojedinělý. Jak jsi to užila a věděli jste vlastně, že to je součástí té odměny na tom souboji? Jako co bude za odměnu, jestli jsme věděli? Kromě nebo- toho jídla, no. Kromě toho jídla, protože v tom díle to vypadalo, že vy víte, že máte souboj o tu odměnu, o to jídlo, ale jestli jste věděli, že, Věděli. že součástí je i Řeklo to se, rogalo. že je odměna Ne, a paragliding. že součástí Paragliding. toho bude nějaký zážitek. Aha. Nějaký zážitek. To mi úplně uniklo. Třeba. Takže jsme věděli, že na něco jakoby jedeme a my jsme jeli už den před a všichni si mysleli, že bude slučovací party. No a nebyla, ale my jsme museli jet potom brzo ráno, takže proto jsme vyjeli tak jako brzo, protože my jsme tam byli už nějak
v 7 hodin, abychom letěli, asi to chtěli s nějakým východem slunce nebo něco, což nevím, jestli se úplně povedlo, ale byli jsme tam hrozně brzo a vlastně bylo to strašně hezký. A já jsem si tak nějak jako uvědomila, říkám, tyjo, tak mám tady prostě za sebou misi, dopis, telefonát, teď tady tenhle zážitek. Já jsem vlastně už strašně naplněná, jako jsem spokojená vlastně hrozně moc. Tohle bylo už jako nad rámec, jo. Pak když jsem zvracela v poli. Jo? To jak se vracíš tam v tom záběru? Aha, OK. Takže to nebylo zase tak. Je to ono, když jsem se vracela. OK. Jako oni tam něco probírali. Víte, mě zase unikly asi zásadní věci, protože oni u stolu se tam většinou bavili a já, Hendulo, to nemůžeš, je tady kamera, ale nechci zase odcházet, protože možná, ne, sorry. Bylo to z toho letu nebo z Ne, z letu vůbec. Předla si se. Já jsem se přejedla, no. To je přesně to, jak když chlastáš alkáč a prostě jako furt seš v pohodě a najednou je ta mez, kdy už to prostě, no, tak to je přesně já s jsem tím byl jídlem. takhle na odměně jedný a taky se mi to stalo, no. Jo. Ale šlo to vrchem i spodem najednou. No, Jo, jako. mně po slučovací party taky se to stalo. Jo. Tomu jsme se nevyhli nikdo, protože jak tam najednou je tolik jídla, že prostě člověk to neviděl za celý 2 měsíce skoro, že jo, tak prostě to do sebe hrneš a zastavit to moc nejde. To víme. Teď mě napadlo vlastně, nebo co mě napadlo, mě ještě napadla věc, že jsem si myslela, že Johanka a Kiki odejdou. Aha. Že jsou tam jenom do sloučení, že měli úkol ala přivést co nejvíc holek. OK. A že odejdou. Tak to je už jako, že ta produkce řekne, tak odvoláváme kapitánky. Jo. V podstatě. Jako, že by prostě měli za úkol prostě od produkce dovízt co nejvíc holek do sloučení. To by ale proč mě to napadlo? Protože prostě... Chápu, že ten divák sleduje celou dobu, jestli to dokážou nebo ne. Jo. Tak to by z nich udělalo až moc, ještě víc main charakter, jako, no zajímavý, tak to je zajímavá myšlenka. No tohle mě napadlo, protože jsem si říkala, jestliže už tady byli, mají ty zkušenosti a evidentně je jako zúročujou, protože pořád tady jsou a teď se mi to potvrdilo jako 2 imunity Kikiny, tak jakoby, co když tady jsou jenom proto, aby nás někam jako dovedli, aby to tady trošku zamíchali a potom jako prostě řeknou, tak náš úkol tady skončil, užijte si to a mějte se. To je hustý, ale to jako potvrzuje docela to, jak jste cítili, že jsou odstřelený úplně od vás, jo? Tak když na Mount Everest prostě máš ty typy, co to vyjdou několikrát, já nevím, za rok a táhnou ty lidi prostě nahoru, že jo? Bereš to jako průvodce, který tě prostě vytáhne, no. No úplně jako fakt. Hustý, to, že jste i věřili, že vlastně ta ženská vítězka má větší šanci než ten chlap, jako tím, nebo jsi říkala, že jste věřili tomu, že vezmou ty ženský do toho sloučení. Já mám pocit, že letos jako byl docela jako, ne úplně, jestli tlak je to slovo, ale hodně rezonovala jako slova jako to, že nebyla věřili, ještě ženská vítězka. Ale i na tom ostrově jste tohle řešili. Jako ženská aliance a takhle? No, jestli jsi říkali, tak tenhle rok to fakt vyhraje ženská, uděláme všechno pro to, jestli to vlastně bylo téma, anebo... No já první, kdo mi to řekl, byla Sára a ta jako jak chci hrát a já říkám, no, jak kráva jsem to já nevím, no já ta sociální hra, jestli já dokážu lhát, to asi nevím. A ona, ne, já to myslím tak, jako jestli prostě jako aliance, jestli jako bys chtěla ženskou alianci a já, jo. A teď jsem si vzpomněla kámoše, který mi dával prostě tu PowerPointovou přednášku, co jsem vám tady jako říkala předtím, když jsem jela. Wendy, ženská aliance je největší mýtus ever. Nikdy. A teď já tam celou dobu na něj myslela. A já, co by řekl Pavel? Ježišmarja. No, ale tak nějak jako prostě, jako šlapalo to hezky. Já nevím. Já jsem od začátku tak jako prolízala mezi všema. Se všema jsem se bavila. Ale prostě někteří ti kluci byli tak jednoduše jako vyhoditelní, že proč ne? A řešila jsi s někým tady tu myšlenku těch průvodkyň? Nebo jsi to měla jenom ve své hlavě a takhle nad tím přemýšlela sama? Hele, já jsem viděla na Betty a Vivi, že oni jsou úplně, oni by tu Johanku nedali. Fakt, jako. Bavila jsem se o tom a říkala jsem tehdy té Betty, Kiki něco, Johanka něco na Kiki ukazovala, tohle, prosím tě, ne, už to neřeš. Fakt s ní chceme hrát. Jak se vrátila k nám? Svatá prostě. No jak se k nám vrátila, tak jsem bavila s Betty, říkám, abych se měla za Johankou jít. No běž za ní. Běž za ní, prosím tě, jo, protože my s ní chceme hrát, jo, tak ať jako běž si to s ní vyříkat. Takže... Jasná hierarchie, jako taková. No. Mě zajímá ještě, ty jsi doufala vlastně, že se obnoví tvoje role v ulici?
Ano, No a ne. Zatím se nikdo neozval. Tak to třeba přijde teprve, že jo. Lidi z novin na nás koukají, takže Ne. Zdravíme, pojďte Jakou obnovit. jsme roli v ulici? pojďte obnovit roli. Jakou roli? V ulici To si nikdo hrála. nevíte? Já si srandu. V ulici role Dity, taková bankéřka. Aha, No. OK. Tak i pro diváky, kteří No. nejsou zainteresovaní třeba. Třeba bude petice. že jo. Bankéř. Dita Jo. zpátky. Založte petici. Jo. Chtěli jsme za tohle štěňátko, ale Dita. Vendy na zpátek do ulice. Vendy na ulici. Vendy na ulici. Ano, přesně. Strýťačka Vendy. No, Jo. tak já asi mám všechno, co mě zajímalo. Co ti chybělo nejvíc? Rodina? Já nemůžu říct, že mi někdo úplně chyběl, jako pejsky jsem měla na mikině. Já jsem jako opravdu si tam jela užít úplně nový prostě věm něčeho s vědomím toho, že se za maximálně 2,5 měsíce vrátím. Takže já, jako chyběla mi rodina, jasně, že jo, ale nikdy jsem tam nebrečela. Mhm. Nikdy jsem nebrečela v koutě, že prostě už chci domů, že se mi stýská. Jako ne, já jsem spíš se dívala, jak to znáte, na ty západy slunce a říkala jsem tamhle někde, to vidí i ti moji, tak prostě, Baby nebude se v koutě, baby se kouká na západy. no. Takže takový, Ještě mi víš. napadla jedna věc, ta poslední kmenovka, teda tvoje, Mhm. když tam začaly hrát ty imunity za ty ostatní lidi, jako vlastně už ti to bylo z začátku jasný, nebo teprve jak vlastně dostávali ty imunity, tak jsi říkal, hej, a teď vlastně já Na mě jsem nezbyde. zůstávám jediná, která nic nemá. A říkal jsi, tak co teď se děje vlastně, nebo co se ti honilo hlavou? Když vstala Johy, tak jsem byla přesvědčená, že to jde zahrát za mě. Na 1000%, protože Kiki mi řekla, že s ní bude mluvit, že jako mají k sobě blízko, nebo rozhodně blíž, tím, že jsou jako z Padouchu, takže já jsem to blbec pustila a s tou Johy jsem se nepobavila. Ale já jsem s tou Johy tam docela dost jsme spolu kecali, i jsme tam měli takový taneční číslo. Herečky sobě. Nějak jsem si myslela, že to jako bude fajn. A najednou řekla Vivi. A já, aha, OK, tak jo. Teď se zved Luky, Nejdřív Johanka. Johanka. Johanka první, no. A Johanka nám to řekla, to víte. Já nevím, jestli to tam je. Nevíme, to je super. nevíme. To Protože si děláte prču, že To to, tam nevíte. nebylo, tam to není. nevíme. Protože ona vlastně Johanka se celou dobu bojí, že vás zradí tím, že zahraje tu skrytou imunitu sama za sebe. A mně to přišlo kravina, že přece si může vymyslet, že ji našla. No jasně. Že ji našla těsně před kmenovkou. No jasně. A co řekla? No, 2 minuty před kmenovkou si nás vzala s Vivi bokem. Já jsem našla tu imunitu. No, tak přesně takhle, no. A já jsem řekla, no tak máš imunitu, no tak vidíš, no tak to se ti může hodit, jako. Vivien. Počkej, Johanka, ale já jsem se tě na to pýtala dneska dopoledne a ty jsi mi nic nepovědala. A já, no počkat. A teď mi to začalo najíždět a já, ale to je pravda. Proč jsem to neřekla? Já jsem nevěděla tohle. Říkám, počkej, proč jsi nám to jako neřekla, že jí máš, protože jsme mohli něco vymyslet, nebo já nevím, pořád tady jsme maličkové sestry a najednou jako nic. A teď jsem začala být tohle a ona a začala jít do pláče ve stylu jako a čo som mala robiť? Jako čo som mala robiť? A já říkám, říct nám to. Takže když se po čtvrté zeptala, čo som mala robiť, tak jsem říkala, už ti to říkám po čtvrtý. Prostě znám to mohla jenom říct. Kdybych ji našla, první co jdu za váma a řeknu vám to, protože se s tím může nějakým způsobem něco vymyslet. Já nevím co. Teď mě to nenapadne a za chvilku jdem na kmenovku, tak opravdu asi teď je to jako jedno. Ale a najednou řekla větu, na kterou nikdy nezapomenu. Ale najednou řekla, veď to je jenom hra. Ne, to řekla, jo. Jo. Je to jenom hra, veď čo som mala robiť, je to hra. A já v tu chvíli jsem si uvědomila, ty kráso, jo, je to tak, je to jenom hra. A vlastně měli jsme takhle všichni přemýšlet. Víš? No ale ona tak nepřemýšlela. Ona tam v ten moment hrála jenom, že se ti jakoby omlouvala dopředu, že věděla, že půjdeš ty nejspíš. No já nevím, jestli ona věděla. Já nevím, že Luky... jestli to věděla. Ne, ona nemohla vědět, že Luky má tu imunitu, že jo? Já si myslím, že to nikdo jako nějak moc No, ale- nevytušil. A nebo jo, nevím. A ty se pak teda zpětně dozvěděla, že tu imunitu Johanka dostala od Kristýny? Jo. Až tady. Což taky, ano, až tady. Což vlastně, taky když jsme se s tou Kiki bavili, tak taky to mohla zahrát za mě. No jasně. Nevím proč. Stejně jako takový to jako Luky celou dobu, Kiki celou dobu ví, že Luky je policajt.
Jako proč? 12 000 lidí se hlásilo, nemohli vybrat lidi, co se neznají. Chápeš? Jako když z těch... Neznala nikoho z těch lidí, co tam byli? Jestli to vůbec, jestli to věděli v tom castu, no. Oni nemohli vědět, že tam bude Kristýna, že jo. No. Takže takové věci tě tam jako, no, ale to už je jedno. Mě jakoby nelituju ničeho. Fakt jako všecko bylo prostě fajn. Jenom si myslím, že jsem měla mluvit fakt s tou Johy, protože to jsem jediný jako... To už jsem prostě podcenila. Pustila. To jsem jediný podcenila. No a ty pocity teda, když tam tahají ty imunity, tak už a teď jako přesně tohle, a teď Loki, a to jsem vůbec, to už jsem netušila, jako, co to je, odkud to má, kdo mu to dal, ani jsem se na to nikoho neptala potom. Já jsem se to dozvěděla, že jsem se na to jako dívala, bylo jako, došlo mi to, že Kikina teda měla nakonec 2. No a už jsem si tak nějak řekla, no tak je ten tvůj čas, tak asi teď budeš muset něco říct. Jo, mě totiž nejdřív napadlo, že tím pádem půjdu k vázám a budu si muset, kdybych si bouchla vodu, budu si muset vybrat někoho z padouchu. Aha. Že takový tam asi bude zvrat. No a najednou Ondra jako historický moment a tohle. A já jsem si říkala, tak když už vypadnout, tak aspoň tak, že se stalo něco poprvé. A že poprvé se stal tenhle moment, že se to nikdy nestalo. Abych se asi uklidnila, nebo nějakým způsobem se vždycky snažíme nějakým uchlácholit sami sebe. No jasně. A říkala jsem si, hele, mohla bych litovat toho, že jsem si vybrala blbou vázu, nebo že jsem prohrála duel, takhle hold. Prostě je dobrý se s tím smířit. Nemůžeš litovat ničeho, tak vlastně, přesně. Jsi to měla ve svých rukou, že? Dá prostě se říct, fajn se s tím smířit. Jo, je to super, protože to není jednoduché. Není, no. Fakt to není jednoduchý, jako ty nechceš prostě zklamat ty lidi, kteří ti fandí a kterým nemůžeš pořád nic říct. Takže já tady jako doteďka pořád, samozřejmě nejbližší, úplně nejbližší, jako jo, ale jinak jako ti lidi neví. A dnešním dílem se ti otevírá teda ta mlčenlivost. No. Konečně. No. Byla součástí fakt historického momentu, si myslím, který by bez tebe nevzniknul, ať už byla na jakýkoliv straně toho momentu. Jasně. Jako já si myslím, že na tuhle kmenovku se budou dívat i třeba za 5 let, za 10 let lidi a budou si říkat, tyjo, to bylo hustý, jak to udělali, víš. A byla jsi tam furt nasmátá, pozitivní. Jako, jo, a odešla si s krásnou řečí, podle mě. A hlavně ty jsi jakoby neudělala nic špatně, že? Ty jsi odešla fakt jako tím, že to na tebe zbylo. Prostě takhle nějak se jakoby točila ta tuška a namířila na tebe a prostě neměla jsi tu imunitu jako jediná a prostě šla, že jo. Mám dotaz, ty jsi měla standing ovation a jediný, kdo se nestoupil, byl Jančí. Tak měli jste nějaký osobní problém, no to prostě vůbec jako, to úplně... Aha, tak asi si myslím, že tím pádem nezvlád, jak jsme vyhodili Ichio a Žovku. Že to v něm leželo furt. Asi jo. A já si jinak myslím, jsme neměli nic. Si to nevšim, že si jako nevšim, že všichni stojí. To je jediný, co mě napadá, protože jinak já jsem herně s tím neměla nic. On jako de facto, co já jsem byla už v jejich kempu, když jsme tam přišli, tak Janči furt jenom seděl a psal si ty destičky. Jak jsem říkala, že vydá Bibli jako na destičce, protože on si pořád psal. A de facto jsme nějak jako nic jsme nevymýšleli vůbec jako aliančně nebo takhle, no. Tak jo? No tak co, kluci? Tak my se chýlíme ke konci a jedním z našich sponzorů je tady Grizzly.cz, takže od něj tady máš takovou malou pozornost. Tak to jsi mi připomněl, my jsme tam měli výhru Grizzly. Já vím. A teď oni tam odtajnili teda tohle a já, co to je za podkovu? Já jsem vůbec tu značku prostě tak teď už ani nezapomeneš. Tak co máš za sebou medvídka Grizzly, tak to vypadá jako v životní velikosti za tebou. Jo. Kdo by chtěl, tak používejte Popcorn 10. Já ti dám ještě za sebe dárek, protože jako jediná jsem měla na kmenovce skrytou imunitu, nebo teda imunitu obecně, tak tady máš ještě Reného skrytou imunitu, aby si ji aspoň teď měla. A my tady máme, a vzhledem k tomu, že máme ještě jednoho partnera, Jabko Levně, Slovíko Popcorn 600 samozřejmě, tak tady jsou ty nejnovější sluchátka AirPods 4, ale tak se to vyplatilo. Markovní, co se tady... Ale ty si je musíš zasloužit. Jo, takhle. Musíš plnit jeden úkol. A vzhledem k tomu, že jsi měla... skládačku taky. Ne, skládačka to není, měla si nejsilnější moment v podstatě ten hovor, tak Denny, můžeš pokračovat? Tak bychom chtěli, abys ten hovor zopakovala. A bylo by hrozně fajn, kdybys třeba to trošku přetočila na druhou stranu a řekla svému milému muži,
zavolala mu a řekla mu, že třeba se ten podcast nějak protáhnou, že tady přespíš, že se ti tady líbí, že se tady cítíš jak doma na ostrově. A vlastně tím, v ten moment by to skončilo a můžeš mu říct, ne, dělám si srandu, všechno je v pohodě. Ale jak zareaguje? Ale vlastně, jsi s tím v pohodě? Tak super, takže Wendy souhlasí a... Tak paráda. Tak jdeme na to. Tak uvidíme, jestli nebude skládat a jestli nebude mít sluchátka na konci ho může říct, jak ho moc miluješ, když jsi to tady furt tak manifestoval. Tak pojďme na to, pojďme na to. No, miláčku? Ahoj, lásko, prosím tě, já jsem teď tady s klukama v Popcornu, byla jsem tady na tom podcastu. Víš, co to je za kluky? Ne. Pamatuješ si, jak jsme se dívali, jak se dívají na náš telefonát? No, ti dva, no. Jo. To jsou ti, no. Tři, lásko, 3. No, nebo 3, no. No, tak to bylo super, ne? Jak se rozplakali, jak René byl to úplně hotový. No, tak já jsem tě jenom chtěla říct, že tady je s nima tak skvěle, že já bych tady možná dneska zůstala, jestli by ti to nevadilo. Jako, no, na čem? Jako na večer? No, že bychom se dívali na díl, možná bych tady i, já nevím, možná to přespím, já nevím, oni tady mají jako více pokojů, tak si myslím, že by to mohlo být jako v pohodě. Ty si děláš teď srandu, nebo co? Já jsem tak šťastná, že se tak milujeme, lásko. Že si tohle můžeme dovolit. Je to sranda samozřejmě, nicméně fakt jsem tady s klukama, ale byl to nejlepší rozhovor ever o Survivoru, takže jsem šťastná. No. Pozdravujem. Pozdravujeme moc. Zdravíme. Tak jo, lásko. April. Něco jako apríl. Tak jo, tak moc tak tě je miluju. Tak jo, a vzpomínali jsme na telefonát, víš náš? Jo. Tak jsme chtěli zopakovat. Jo. Tak, přesně. Tak jo, zlato, papa. Pozdravujem. Ahoj. Pozdravujeme. Tak krásná reakce, to bylo skvělý. Tak jo, tak právoplatně ti tady náleží. Ale znáte to, jako když máš partnera, chlapa, ženskou, kteří jsou ti praví, tak můžeš prostě... Cokoliv. Jo, No. Jo. prostě můžeš. To si děláš srandu, no. Myslím, že nás půjde zabít. Tady dobrý jdu do skříně pro ten shotgun, co tam má. Ale jako byla tam dlouhá odmlka. Dal si na čas. Jako. Normálně bylo divně z toho chvíle. No, to ne. Že dělám něco špatného. Děkuju sluchátka, moc, jasně, jsem my děkujeme šťastná. Jakub hlavně. Já jsem nedávno Super. uvažovala, že si koupím sluchátka. Wow, Super. tak máš? Tak to je Super. skvělý. Tak jo, a my ti ještě moc krát děkujeme, že jsi za náma přišla. Já děkuju. Že jsi byla v Survivoru, že máš takovou energii a ať se ti daří. Děkuju Jo, moc, děkujeme. kluci, děkuju. Děkujeme Mějte moc se za hezky, rozhovor. ať se vám daří, buďte zdraví, šťastní a Super. pohodu. Děkujeme i vám. Čau. Díky diváci.